když jsme volili třeba i horší nebo špatný řešení, myslím, že tam, myslím, Jury teďka, když si vzpomenu, tam dával přihrávku Almašům pod sebe a možná měl volit přihrávku podél brány, jo, takže to řešení, ale myslím si, že zase naopak, já nevím, já jsem, tady Šíňa se tam dostal tou šestnáctkou vnitřkem, Filip Kubala zakončoval tam, myslím, že 100% šancí z malého vápna. Je pravdou, že jsme dneska to měli složitě v tom, že jsme dostali soupeře až do vlastního do 16 v té druhém poločase a tam toho prostoru moc není na nějakou prostrkávaný balón, ale těch centrů tam dneska bylo dost, bohužel nás to netrefilo. Jo, jako takový zápas blbec bych řekl. Hráli dobře, myslím, že hráli dobře, bránili i ti dva mladí stopeři, to tam otrkali všechno. Jo, tak bohužel dneska jsme na ně nevyzráli, ale co se týká statistiky, tak si myslím, že jsme byli po celý zápas lepším mužstvem, ale to říkám, ten zápas se musel líbit divákovi, i když to skončilo remízou. Možná kdyby padlo víc branek ještě, tak by to bylo zajímavější, ale zápas to byl výborný. Tak on si ten příběh píše sám, tak jako každý z nás, takže ne vůbec. Já jsem ani, abych pravdu řekl, z pohledu zápasu odehrál asi dobrý zápas z pohledu Pardubic nebo oba dva ti stopeři, ale já jsem v průběhu utkání neměl čas nějak se soustředit na jednoho hráče. Tak jsme to nějak zhodnotili, myslím, že jsme se trefili oba dva. I Kovy mi říkal, že to byl šťastný bod, co tady uhráli. Nic, pogratulovali jsme si, popřáli jsme si. Samozřejmě každý chtěl vyhrát, já jsem chtěl vyhrát, ale mezi náma není žádná rivalita, mezi náma kamarádství, přátelství, takže jdeme dál. Tak spokojen samozřejmě jsem z toho pohledu, že to mužstvo si sedá, velice dobře si sedá, ty výkony jsou lepší a jenom věřím, že s tím budeme pokračovat i po reprepauze, takže teďka dobře otrénujeme, připravíme se na další zápas a věřím, že to prokážeme v těch dalších zápasech, ale říkám, teďka něco hodnotit je podle mě zbytečné a brzo, protože soutěž je v nějaké fázi a my jsme rádi, že jsme tam někde výš, ne tak jako v té minulé sezóně, to je jasný, ale je na čem pracovat a zlepšovat a věřím, že se tam udržíme nahoře co nejdéle a pokud možno po celou sezónu, když to bude možné. Odehrál výborný zápas, podle mě bych ho i pasoval na nejlepšího hráče utkání. Dneska. Fakt musím říct, že hrál s velkým přehledem. Byl velice tvořivý, dostával nám ty míče do mezi prostoru, což bylo hrozně důležitý, takže výborný zápas odehrál. No, tak on má výbornou střelu z dálky, myslím si, že právě tady ta střela, kterou dal gól, je, bych řekl, trošku silnější. Jednu střelu chytil golman. A pak ta šla prý jenom těsně vedle, jakože to šlo, on to samozřejmě zkresluje trošku z té lavičky, ale že prý to šlo úplně fakt centimetry vedle, takže. Jo, střelu má výbornou, ale on je to komplexní hráč. On jenom střelu umí prostrčit, má cit pro nabíhajícího hráče, má dobrý centr, dobrý zápas odehrál taky. Já pořád, Filip je to výborný hráč, ono, ať se to nezdá, možná ten jeho výkon právě, řeknu, trošku snižuje ta velká šance, kterou neproměnil, ale na druhou stranu nám v tom středu hřiště, kdy nám podskočí, nám odklepl spoustu balonů z jedniček, spoustu situací nám uhrál, když jsme potřebovali nahoře ten balon podržet nebo ho zakrýt, takže naopak, já si myslím, že to je dobrý, Cas odehrál dobrý zápas a ten gól přijde v dalším utkání třeba. Myslím, že jsme byli nebezpeční, tam je, myslím, že i Liška v jedné standardce těsně, tomu chyběli fakt kousek k tomu, aby se k tomu míči, to myslím, že jsme dneska ty standardky celkově zahrávali slušně. Samozřejmě důležité je, aby jsme se dokázali v nich prosadit, to je ta druhá věc, jo. Ale co se týká kopajícího hráče nebo zahrávané standardky, tak dobrý, no. To ono to, víte, jak to je, ono, člověk bere nějakou statistiku, kterou vidíte vy, ale já vidím to, co děláme na tréninku a ten míč směřuje tam, kde směřuje a fakt vám chybí potom jenom prosazení se, tak to je škoda. Proto to tak vypadá, že z těch standardek jsme se nedokázali prosadit. My na tom děláme, možná by to chtělo víc branek ze standardek, to my víme, ale vím, jak to v tom fotbale je, jednou vám to tam, nebo je období, kdy vám to tam nepadá, pak vám tam padne možná každá druhá standardka.